STAPRO, webová aplikace FONDS Enterprise, mobilní vizita pro zdravotnická zařízení 21. století. Inovativní řešení administrativy pro lékaře a sestry. Vkládání dokumentace o pacientech do mobilního zařízení a okamžité zpřístupnění pro další oprávněný personál. Kompletní informace o pacientovi na jednom místě bez nutnosti papírové dokumentace. Intuitivní ovládání. Aktivní zadávání medikace. Plně kompatibilní řešení pro FONDS Enterprise. FONDS Enterprise mobilní vizita. Sofistikované řešení zdravotnické dokumentace. STAPRO. Informace v ceně života.